Co Adel? Takže sedíme na nádraží v Lovosicích. Čekáme na mistr Macák. Jestli nepřijede do parád do hodiny, co do hodiny, do půl, jdeme mu volat. Jak nepřijede, tak ho hodíme pěkně do parády, pěkně do latě. Adel, jak dlouho tady do ní už čekáš? Čekáme tady půl hodiny, mě docela zma. Docela nervy pracujou. A docela prostě jsem namrdaná, takže až přijede, jestli přijede, tak dostane. A nezajímá. A co mu chci říct, jako? Jo, tak to seš ty, jako jo. No, to se na tebe podívám teda. To se na tebe podívám, mladej. Takže Tady koukáme na každý auto, ty vole, to náhodou není mistr Macák. Takže chlapečku. Takže chlapečku, podívej se, jestli si myslíš, že na tom je někdo zvědavý, tak není. A myslím, že nejsem sama, jako kdo není zvědavý. Akorát nervy mi dělá. Teď s tím nic nemáš. Já s tím něco mám, jaký nervy. Teď mi po každém autě, ty vole, jak kundy, do kouř a jdeme mu volat, prostě mě to nezajímá. Jo. No Adel, pořád si v záběru. Pojď. Ať se chodí pěkně do latě, mistr. A kouká na švihat, ty vole. Já nemám celý den na něj, ty vole. Tady vytáhnu bloček a budu si tady předčítat. Ukaž nám svůj market. Čo bylo? Mám to slusí. Tady ukaz. To je ona. To je ona. Moc hezká holka, asi si ji vezmu. No, jako vlastně jsem mi požádala o ruku. Bylo to právě v úterý, minulý týden. V úterý jsem mi požádala o ruku. A myslela jsem, že se vezmeme do roka a do dne, jak se říká. A ona mi oznámila, že až za 4 roky. takže žiju heslem. Prostě počká, ten se dočká. Já nemůžu mluvit. Pro televizi Junova 2 zhrzené milenky. Buď to.